Dobrý den, milí televizní diváci. Ráda se s vámi opět setkávám při sledování nejnovějšího zpravodajského týdeníku Třeboňské lázeňské televize. Pojďme se spolu podívat na novinky a zajímavosti z našeho města. Město Třeboň již přes 20 let využívá možnosti žádat o finanční dotaci Ministerstvo kultury. Díky těmto penězům se tak podařilo opravit řadu památek v městské památkové rezervaci. Ministerstvo kultury každoročně již 22 let vyhlašuje projekt, který pomáhá zrekonstruovat památkově chráněné objekty. Třeboň se do programu nazvaného Regenerace městských památkových rezervací a zón zapojuje pravidelně. Žádat o finanční dotaci může vždy vlastník památky. Může to být tedy jak soukromý subjekt, tak to může být obec samotná, může to být církev, může to být právnická osoba a platí určitá kritéria pro rozdělování a samozřejmě vždycky se zohledňuje především ten aspekt, že se jedná o obnovu a zachování kulturní památky. To je to podstatné, čili nelze ty prostředky použít na třeba instalaci topení uvnitř objektu. Peníze jsou využity zpravidla na obnovu střešní krytiny, klempířských prvků a nebo na výměnu oken. Vždycky musí být jakýsi spolupodíl toho vlastníka, který činí minimálně 50%. Vždycky tam musí být povinný 10% podíl města Třeboň. Pomocí programu Ministerstva kultury se v Třeboni opravilo několik desítek objektů. Navíc byly peníze využity i na zrestaurování mobiliáře v kostele svatého Jilí. Dneska jsme vlastně ve fázi, kdy ty prostředky pro rok 2014, které činí téměř 800 tisíc korun, tak budou do jednání zastupitelstva a to teda potvrdí ten návrh pracovní skupiny, která se sešla minulý týden a dala nějaké doporučení. Město se snaží, aby byl mezi žadateli zastoupen jak soukromý vlastník, město i církev. Vlastník vybraného objektu nejdříve musí zrealizovat samotné práce, které zaplatí a až poté dostane dotaci. Z Třeboně Blanka Horčičková. Třeboň je již řadu let členem dobrovolného svazku obcí, který nese název Česká inspirace. Smyslem tohoto svazku je podpora cestovního ruchu, která spočívá v propagaci kultury a kulturních akcí ve všech 8 členských městech. Dobrovolný svazek obcí Česká inspirace byl založen v roce 1995 a původně bylo jeho součástí 6 českých měst. Postupem času se Česká inspirace rozrůstala a také jedno město odešlo. Město Třeboň se stalo členskou obcí v roce 1999. Od roku 2005 má tento svazek 8 stálých členů. České inspiraci je tedy město Jindřichův Hradec, Telč, Polička, Litomyšl, Kutná Hora, Cheb, Hradec Králové a Třeboň. Takže tato česká města vlastně zahrnujeme také i česká města UNESCO, takže si myslím, že je skutečně co nabídnout. Tento svazek obcí byl založen hlavně za účelem podpory cestovního ruchu. Konkrétně jde o podporu a propagaci kultury a kulturních akcí ve členských městech. Vzájemně se propagujeme, co se týká kultury, ale na to se i nabalují další témata cestovního ruchu. To znamená, že Česká inspirace například vydává samostatné propagační materiály ve 3 jazykových mutacích, zúčastní se různých veletrhů, ať už tuzemských nebo zahraničních, pořádá různé akce, dělá různé balíčky a v podstatě v rámci toho se ta města jaksi vzájemně propagují a propagují cestovní ruch i v celé České republice. Počátkem každého roku vychází v rámci České inspirace kulturní kalendář, kde je zahrnuto přibližně 10 nejlepších akcí z každého členského města. Kulturní kalendář se vlastně potom objevuje i na Citylightech v Praze a v dalších větších městech. No a vlastně ten kalendář je k dostání na všech informačních centrech v 8 českých městech České inspirace a nejenom na informačních centrech, ale vlastně i na dalších objektech památkových, kde vlastně v podstatě máme jaksi naše spřátelené subjekty. Dále nabízí Česká inspirace každý rok soutěž pro veřejnost. Ta má vždy 2 kola. Nově odstartovalo další kolo soutěže České inspirace, která vlastně probíhá na webu České inspirace, takže www.českainspirace.cz. A musím říct, že se hraje o skutečně zajímavé ceny, protože si myslím, že pro každého výherce je potom ta cena velmi inspirativní. My jsme se letos nechali také inspirovat, a to tím, že letošní rok je rokem české hudby. To znamená, že i aktuální kolo soutěže České inspirace jsme zaměřili na hudební festivaly.
Soutěž spočívá ve vyplnění jednoduchého kvízu. Ten, kdo správně zodpoví všechny otázky, bude zařazen do slosování, ve kterém může získat jednu ze zajímavých cen. Jedná se například o víkendový pobyt v Chebu, vstupenky na operní festival Smetanova Litomyšl či na festival okolo Třeboně, vstupenky na operu na nádvoří Státního hradu a zámku v Jindřichově Hradci a mnoho dalších. Zájemci se mohou do soutěže zapojit až do 31. května 2014. Střeboně Lenka Maněnová. Pracovníci Třeboňských lázní se snaží starat o své klienty, a to i o ty potenciální. Proto si velmi zakládají na aktuálnosti a přehlednosti jejich internetových stránek. Nejen, že zde návštěvníci webu získají informace o ubytování, stravování či procedurách, ale nyní jsou zde pro ně k dispozici i online prohlídky. Všichni současní i budoucí návštěvníci lázní Aurora mají nyní možnost využít takzvanou interaktivní mapu, která byla zprovozněna začátkem března letošního roku na internetových stránkách www.aurora.cz. Mapa klientům umožňuje nahlédnout do celého lázeňského komplexu, lépe se v něm zorientovat a seznámit se s prostředím. Ta interaktivní mapa je takový model lázní Aurora, který vás pomocí virtuálních prohlídek nebo fotografií navede na příslušné místo nebo tam, kam si přejete dovést, kde si přejete ukázat pokoj, třeba ukážeme vám procedury, ukážeme vám virtuální prohlídky jednotlivých provozů bazénového komplexu, zavedeme vás do pokoje na masáž, krásné fotografie, virtuální prohlídky jsou víceméně po celém komplexu, podíváte se i na venkovní prostory do lázeňského parku, uvidíte výhled z 9. patra panoramatického výtahu, takže těch informací je tam spousta. Interaktivní mapa tedy slouží například k tomu, aby si mohl návštěvník před svým příjezdem prohlédnout, jak bude vypadat pokoj, ve kterém bude ubytovaný, a lépe se tak připravit na svůj pobyt. A nebo se může podívat, jak vypadají místní restaurace. Výhodou mapy je především také velmi jednoduchá ovladatelnost. Ta mapa vám otevře pole, kde si najdete celý plán lázní. Od recepce vás pak pomocí šipek zavedeme na ty jednotlivé provozy, které vás zajímají. Takže vás dovedeme přímo na proceduru. Dovedeme vás do toho bazénového komplexu nebo do vašeho pokoje. Takže je to opravdu jednoduché, uživatelsky naprosto nenáročné. Stránky se každý týden aktualizují, aby zde byly k dispozici stále ty nejaktuálnější informace. Proto zde návštěvníci webu naleznou veškeré novinky, nabídky pro pobyty samoplátců a další akce, které se v lázních připravují. Od 1. dubna do 30. dubna bude platit nová akce Dovolená v lázních. Opět rozjíždíme celorepublikovou kampaň pomocí rádií, pomocí internetových prohlížečů, takže nabídka je široká, vyberete si, teď chystáme velikonoční pobyty v obou lázních, takže dovolená v lázních je teď hit. Od 1. dubna do 30. dubna platí tato akce. Jsou tam připraveny týdenní pobyty, jsou tam připraveny prodloužené víkendové pobyty, takže nabídka je široká, sledujte webové stránky www.lázně-třeboň.cz nebo i jednotlivé www.aurora.cz a tam najdete veškerou nabídku. Interaktivní mapa je zprovozněna prozatím pouze na webu lázní Aurora. O tuto službu se ale jistě už brzy doplní i internetové stránky Bertiných lázní. Z Třeboně Hanka Voborská. Třeboň se letos zhostila role organizátora jihočeské postupové přehlídky v uměleckém přednesu. Svůj v ovládání hlasivek přijeli do Třeboně předvést zájemci ze všech možných koutů jihočeského kraje. Soutěžilo se v kategoriích recitace a v divadle poezie. Připraven byl i doprovodný program. Od čtvrtka 13. do neděle 16. března patřila Třeboň umění mluveného slova. Vůbec poprvé se město zhostilo role organizátora jihočeské postupové přehlídky v divadle poezie a uměleckém přednesu. Mimo vlastní přehlídku nechyběl ve městě ani tematický doprovodný program. Ve čtvrtek se nám představil Miroslav Hule, básník a prozaik v městské knihovně tady v Třeboni, a doprovázela ho na kytaru paní, která byla zaměstnaná v městské knihovně. Bylo to moc příjemné. Sešlo se i spousta lidí, tak jsme byli moc rádi, že se to tak hezky odstartovalo. Společně s režisérem, písničkářem a básníkem Jakubem Čermákem se účastníci poetické Třeboně vydali do ulic města, aby po veřejných prostorách rozvěšovali básně.
Takže jsme vyšli s básněmi do ulic, měli jsme sebou Jakuba Čermáka, hrálo se na kytaru a rozsévali jsme básně po ulicích, takže už v tuto chvíli můžou třeba nějací sbírat básně a nacházet je ve veřejném prostoru kdekoliv, na lavičce, na sloupu a podobně. A potom právě s Jakubem Čermákem jsme měli koncert v baru U Čerta z Třeboni, bylo to od 8 hodin. Na poetickou Třeboni také přijalo pozvání 20 studentů, kteří si připravili nejenom vlastní vystoupení. Všem zájemcům předvedli také způsob, jak si rozcvičit hlasivky. Máme ústav Voice Band, je to brněnské uskupení, které vychází z poetiky E.F. Buriana a je to vlastně založený na tom, že hudebně nebo zvukově rozeznívají básně. Myslím si, že je to takový specifický uskupení a mám pocit, že není člověka, který by znal ústav Voice Band a nevěděl, o co jde a zapomněl na ně, protože buď se lidi dělí na ty, kteří je znají, anebo neznají, ale nejde zapomenout, protože jsou opravdu specifičtí. Vlastní postupová přehlídka pak probíhala o sobotě a neděli. V uměleckém přednesu vystupovali soutěžící v kategorii 15 až 17 let, 17 až 20 let a starší 20 let. Celkem se k recitaci přihlásilo na 20 recitátorů nejenom z Třeboně, ale například z Českých Budějovic, Strakonic a dokonce i z Jihlavy. Potom máme ještě jedno divadlo poezie, což je teda taky, za ty jsem taky hrozně vděčná, protože to tady vlastně během těch 3 let snad ani nebylo. A je to, těch uskupení není moc, co divadlo poezie dělají a co se tím zabývají. Takže to, že tady zrovna dneska budeme mít, tak za to jsem moc vděčná. Divadlo poezie bylo druhou kategorií přehlídky. Jde o takový druh divadla, při kterém je brán zřetel hlavně na přednes, formu, ale i obsah slovního projevu herců. Ten má zde větší důležitost než dramaturgie, emoce a nebo výrazové projevy vystupujících. Jak divadlo poezie, tak umění recitace hodnotila odborná porota z řad režisérů, metodiků a lektorů recitace a dalších odborníků. Zřetel je brán na několik aspektů. Ten základní je dramaturgie, výběr textu, téma, jeho zpracování a pak to postupuje přes zdánlivě formální prvky, které se kombinují s těmi jevištními a pak samozřejmě režie celého toho výkonu a končí se nějakým finálním celkovým dojmem, který vlastně ten interpret na nás přenáší z jeviště. Budu hledět, zda mě na to, zda mě ten soubor, který uvidím na jevišti, jestli mě něčím osloví, jestli mi předá nějaké svoje vize, nějakou svoji představu, prostě mi něco z toho jeviště dá. Porotci poetické Třeboně nakonec vybrali 4 recitátory, kteří se mohou zúčastnit celostátního kola přehlídky v Prostějově. Z Třeboně Ondřej Alexandr, Kronika. Pozvánka tohoto týdeníku se bude týkat dalšího z divadelních představení, které proběhne jako vždy v divadle Josefa Kajetána Tyla, tentokrát v pátek 28. března. Dva lidé, muž a žena, kteří se neviděli více než 10 let. On vtrhne do jejího pokoje a přináší sebou příběh, který vytváří takovou neuvěřitelnou zápletku. Takhle stručně bych charakterizoval zcela záměrně děj toho představení, na které diváky dnes zvu. Jmenuje se Jenom život, je z pera francouzské spisovatelky Veronique Olmy. Do češtiny tuto hru přeložil a režijně vede pan Jaromír Janeček. Jedná se o takovou bystrou francouzskou komedii s výbornými dialogy. V inscenaci excelují Antonie Talacková a Igor Bareš. Kdy se uskuteční? Bude to 28. března v 7:30 večer v Městském divadle Josefa Kajetána Tyla v Třeboni a vstupenky v cenách 200 až 300 korun můžete zakoupit v obvyklých předprodejích a v turistickém informačním centru na náměstí. Každý, kdo v současné době zavítá do kostela Panny Marie Královny a svatého Jilí, se může leccos dozvědět o druhém vatikánském koncilu. V křížové chodbě Třeboňského chrámu je instalována informační výstava, která předává základní údaje o zahájení a průběhu koncilu, počtu účastníků, anebo o českých osobnostech, které se významného setkání biskupů zúčastnili.
Třeboňský kostel Panny Marie Královny a svatého Jiljí informuje v současné době všechny zájemce o novodobé historii a proměnách katolické církve, které vyplynuly z významného shromáždění biskupů, k němuž došlo před půl stoletím. Je zde výstava o druhém vatikánském koncilu, protože papež František vyhlásil rok víry a současně loňského roku kalendářního 2013 bylo výročí 50 let zahájení druhého vatikánského koncilu, který byl zahájen 1962 a trval až do roku 1965. Významné setkání více než 2,5 tisíce katolických biskupů je představeno stručnou a srozumitelnou formou na několika informačních panelech. Mohou se dozvědět základní údaje o zahájení koncilu, o počtu biskupů nebo účastníků toho koncilu, motiv, který vedl k zahájení tohoto koncilu. Pak se mohou dovědět o průběhu koncilu, o osobnostech z Čech, které se koncilu také zúčastnili, jako byl kardinál Beran a nebo také profesor Skalický, dosud žijící. Cílem biskupského setkání nebylo vyhlašování nových přesvědčení a dogmat. Koncil se soustředil na proměnu a vývoj doby a způsoby, jakým by se i církev měla změnit, aby zůstala světu srozumitelná a dál mohla zastávat svou roli ve společenském životě. Koncil tak přinesl změny například v liturgických obřadech. Nejlépe to je vidět na liturgii eucharistické, to znamená obyčejně řečeno mši svaté, která se změnila v tom stylu, v tom způsobu, že kněz už neslouží mši svatou eucharistii zády k lidu, ale čelem k lidu, a také liturgický jazyk, který se používá, jsou to národní jazyky, kterým lidé rozumí. Až do druhého vatikánského koncilu se mše po celém světě přednášely pouze v latině, řečtině, hebrejštině a nebo staroslověnštině. Ponovu se při obřadech začalo užívat i dalších národních jazyků také proto, aby bylo umožněno veřejnosti více a aktivněji se účastnit mší a vést s katolickou církví dialog o nejrůznějších otázkách. Výstava je zapůjčena z biskupství českobudějovického na dobu neurčitou, to znamená do té doby, než nějaký jiný kněz diecéze vyjádří touhu mít tu výstavu ve své vlastní farnosti. Já tu výstavu chci využít i jako podnět k promluvám o nedělích a seznámit tak blíže lidi s obsahem vatikánského koncilu. Z Třeboně Ondřej Alexandr, Kronika. Třeboňští házenkáři přivítali na domácí palubovce hráče z týmu Chodov B. Zápas se Třeboňským vydařil na výbornou a soupeř se dokázal držet pouze v první půli. V té druhé už byla hra v režii domácích. Úvod zápasu se domácím nevydařil podle jejich představ. Soupeř se do zápasu vrhnul na plný plyn a po 5 minutách vedl o 3 branky. Především chyby v obraně domácích měly za následek, že až do 10. minuty měli chodovští hráči jasnou převahu. 10 minut před koncem první půle se ovšem domácí probrali a začali svoji stíhací jízdu. Brankář domácích svůj tým držel perfektními zákroky, laxní obrana domácích už byla minulostí a 8 minut před koncem bylo srovnáno. Po zbytek poločasu se dařilo o něco lépe třeboňským. Vyrovnaný konec první půle nakonec skončil za stavu 13-12 ve prospěch domácích. Druhý poločas byl v režii domácích od samého začátku. Po 5 minutách nastříleli hráči Třeboně 6 branek a soupeř se zmohl pouze na 1. Dalších pár minut se poměr hry lehce obrátil. Soupeř se pustil do hry a začal tlačit. Ve 40. minutě zápasu byl náskok domácích téměř smazán a vypadalo to na drama až do posledních sekund. Zvrat zápasu nastal ovšem už 19 minut před koncem, kdy třeboňští začali sázet soupeři 1 branku za druhou a za podpory golmana, který vychytal téměř každou soupeřovu střelu, vedli v 50. minutě o 8 branek. Chodovští se už oklepat nedokázali a zápas skončil výsledkem 37-26 ve prospěch domácích. A to je ode mě pro tentokrát všechno. Děkuji za vaši pozornost a někdy příště na viděnou.